No, byl jsem překvapen mile, protože už jsem tady jednou byl, a tak, že ještě nejsem vyčerpán, tak to bylo docela pozitivní, ano. Asi jaký tuším. Máme vztah mezi sebou, možná. Co? ještě jednou, já jsem nějak zaspala. Na co se nás bude ptát? Nevím. Tuším. Asi tak, když jsme tady spolu, tak asi jestli takové ty věci, jestli spolu spolupracujeme nebo ne, že jo. No, jestli jsme příbuzný a tak. Já bych se chtěla zeptat, jak se má Jáchym. A možná, že se i zeptám dneska. Jo. Já se zeptám, jak se má Ivana. Trošku. Já. Čekala jsem, že budu mít větší, ale to přijde. Jo. Tak já doufám, že odejde.